Idem. Idem. Idem.
Alors on se voit maintenant. Tu vois, genre, on se danse bien. Já jsem věděla, já proto tak moc, já ho vlastně zbožím, ale tak já proto takhle moc hraju tu Piggy, protože vím, že on taky hraje hodně. Hej, já jdu zachránit Rydera. Hej. Běž, Georgie, běž, zachraň Riderka, zachraň Rydera. No! Ne! Nic ti to neudělá. Malým nebo... Nevím. Musiku a malým. A teďka malým. Oh.
skončí. Já mu na vždy budu posílat adfrem. Přijme. Jo, i mě posílat. Nepřijím. Nepřijím. Hoří. On si na deadline, jak... Bude chodit. Titra, ano. Jo.